Eichpetzolní. Vítejte na zahajovacím pořadu 20. slováckého roku v Kyjově. Arbíře starobylé radnice města Kyjova, starosta Františke Bluto, slavnostním slovem otevřel naši slavnost. Od trubačů dechového dny žadoviáci zazněli fanfáry slováckého roku profesora Otakara Vrstála a hrdel výčerek stovky zpěváků ruských zborů Kyjovska se snesla hymna slováckého roku píseň Jaromíra Měkury Ej Kyjove, Kyjove. Na náměstí tam se vstupuje průvodce generací obyvatel obce Dukovany, který je četverný stavění a dáček na náje připadou z začátky Marvi! Každá vesnice z okolí byla pověřena Dukovánkou některého Máj představuje radost z něčeho, na co jsme se dlouhou dobu těšili. A stejně jako se po šedivé zimě těšíme z příchodu jara, tak i nyní, po dlouhých 4 letech, vítáme příchod slováckého roku právě s vědním roku. Ten je symbolem slavností a po 3 dny se bude hrdě těšit do výše nad městem a bdít nad všemi návštěvníky. Ale už je tam natáčí, vidíš, že to tam vyjde.